Zdravím u dnešního videa, ve kterém si ukážeme nový sovětský střední tank T-72A. Tento tank se nachází na 6. úrovni s ratingem 9.3 a je to novinka, která přišla ve 1.85. Takže, co se týče výzbroje, tento tank má 125mm kanón, který je schopen pálit jako typu munice, tedy základní APDSko, pak o něco vylepšený APDSko a nakonec topový. Dále tady máme Heat FS a ještě jako bonus výbušnou munici. Co se týče další výzbroje, tak tady máme lafetovanou 12.7 a spraženou 7.7 ve věži. Co se týče modifikací, tak je možný vyzkoumat si kouřové granáty, motorový kouř, a to je, co se týče maskování, všechno. Jinak takový klasický. Co se týče další modifikací, tak jsem odinstaloval modifikaci vzor 1983, která přidává přestavný pancíř tady na předku a pro trochu pancíř na věži. Musím to kouknout. Teďka je tady 60 mm, nahoře 45, dole je 80x20. Pokud nesmíme modifikaci, tak dostáváme vpředu dalších 16 mm a vidíme, že vpředu se změnil trochu ten vzhled té věže. Přijde byly takový, jak kdyby navařený pláty, když to tak vezmu. Tank je v rámci možností svižný, je to podobně jako T-64, takže dopředu to docela jede, ovšem zpátečka je tragická 4 km v hodině. Rozsah kanónu je taky o něco menší, jen minus 6 až plus 13 stupňů, ale zase ten tank je docela nízký. Porovnám 64, to je podobně nízký. A je 72 mi přijde o něco maličko nižší. No, a to si o její historii, aspoň částečně, jak se s ní hraje, si povíme v bitvě. Tady dostali jsme Kursk a než dojedeme nějak na tu pozici, jak si můžeme aspoň popovídat o tom, jak se 72 vlastně vznikla a co se jejich výhod a nevýhod ve hře týče. Takže něco krátce historie. 72 začala se vyzkoumávat, vyvíjet krátce poté, co během výroby předchozího stroje T-64 nastaly potíže s pomalující rychlost produkce. K tomu ještě 64 byla drahá a poruchová. Byl tam poruchovej to motor, poruchový nabiják. A tak se udělala tahle ta verze, která měla spolehlivější a dostupnější motor. A byly různé změny v pancéřování a různé další optimalizace i jednodušší nabiják. Kvůli tomu, aby měla prostě rudá armáda velké počty tanků a prostě nepřítele převálcovala. Takže v roce 1973 byla 72 zavedena do výzbroje a sériová výzbroba začala v roce 74. 72 byly hodně vyvážený, ovšem je rozdíl v tom, že exportní modely byly úmyslně dodávaný se starší výbavou i municí, takže samozřejmě byly hůř pancéřovaný, horší munice, proto třeba porovnání za arabské války, válce v zálivu, T-72 versus Abrams a podobný, se nedá až tak dobře srovnávat, protože ty stroje byly zastaralý a k tomu arabské státy si to dost často modifikovaly a měly tam ještě horší munici a ty tanky v horším stavu, i co se pancéřování týče v rámci rádoby licenční výroby, nežli ty originální vývozní verze. Od roku 1974 se vyrobilo v Sovětském svazu přes 20 000 kusů tanků v různých sériích od T-72A, B. Nejmodernější se vyrábí dodnes. A k tomu nekonečné množství je licenčních strojů, co se všude možně vyrábilo. Tím pádem je to takový nejrozšířenější tank. A povíme si, jak se s ním hraje ve hře. Takže pokud to shrnu, tak mě se s ním zatím hrálo relativně dobře. Ta munice je znát, že
Není to úplně ta topová, na kterou jsem se teďka docela navykl. Trochu trvá, i než se zastřílim. Každopádně pancíř je krásný, vydrží opravdu hodně, přijde mi, že je to líp pancéřovaný dokonce než 64 nebo i 80. Tedy kromě kompozitu samozřejmě, protože ta éra dělá hodně na ty rakety, ale co se týče APDSek a podobného, tak mi přijde opravdu o dost lepší. Pokud bych to shrnul, co se týče toho házení BR-ka, tak povětšinou bohužel s tím tankem sedím na 10-0 a je znát, že ty Abramsy dominují, hlavně v té mobilitě. Na druhou stranu větším problémem bych pro tohleto viděl to, že rakety od vrtulníků samozřejmě projdou vším, ale tohleto nemá ani tu éru ochranu, takže to opravdu nevydrží ani tu jeden zásah rakety, což třeba 80 nebo 64 Bčko vydrží. Je ta éra aspoň tu jednu odkraje nebo udělá menší poškození. Nevýhodou toho tanku bych hodně viděl to, že má prostě tu blbou depresi jak dolů, tak i nahoru. I na těch topových týrech je oblíbenou zábavou se střelováním vrtulníků dělem a s tímhle tím to až tak dobře nejde. Za prvý samozřejmě není tam raketa, druhá věc je, že nedá se to pořádně ani naklopit s APDSkem. Co se další nevýhody 72 týče, tak jsou ty poklopy, který nevím proč, ale přijdou mi na tomhle tanku o něco víc průstřelný než na něčem jiným a jeden zásah do poklopu znamená prakticky poklidný vyřazení buď velitele nebo střelce nebo nabíječe alias velitele. Nabíječ tady není. Teď jsme to vlastně mohli vidět, že nám vyřadili na levou optiku a s tím nám jsme dali to druhý. Méně. Je tohleto Kursk, bojujeme hlavně proti XM-kům, který jsou takovým rovnocenným nepřítelem. Teď opravdu díky tomu, že grafiku mám na nastavení, jaký mám, tak pořádně ty cíle nevidím, odkud střílej. A já si myslím, že to by mohlo být zhodnocení všechno tohoto tanku. Přidám jenom takovou novinku, která přišla s tímhle pečem. Pokud máte poškozený závěr a dělo, tak by mělo být schopnost se s ním dát střílet i v případě poškození po nějaké určité další době. Viděte, že jsme měli teďka to zničený, ale stejně jsme to měli takhle červený, že by šlo střílet, ovšem ta kvalita střelby je mizerná, bídná. Další výhody by mělo patřit to, že by se měl dát opravovat v četě. Pokud kolega v četě nemá opravu, vy ji máte, tak by to mělo jít opravit. A to stejné by mělo být i co se týče, pokud máte lehký tank, tak byste měli být schopni opravit kokoliv. Víme, že ty XM-ka likvidujeme, jak nám líbí. Tak. Mí zásah bombou, tank se nám z toho převrátil. Berker nese pěkný potvory. Máme záložní stroj, takže můžeme nějak dobývat tuhle bitvu. Třeba tady. Méně to bude z této recenze všechno. Samozřejmě video nekončí. Takže někdy příště. Čau.